Takže dobré ráno. Dnešní výlov hlavně připravujeme pro veřejnost. A začali jsme s tímto výlovem zhruba někdy před 5 dnama, kdy jsem začal vypouštět tento rybník. A dnes, nebo včera jsme začali strojit tento rybník, to znamená, že jsme natahovali podložní síť, připravovali jsme kádě, připravovali jsme prodejní místo, protože očekáváme veřejnost, že si přijde pro kapra ochutnat a potom přijde následně na Vánoce. Ryby, které nejsou ještě dorostlé do tržní váhy, tak nasadíme na další rok. To znamená, že se ty ryby rozsadí do rybníků, které ještě máme, a ta ryba vyroste a bude příští rok na vánoční trh. A Slunce albína už jsme prodali. Je v rybníku, který se jmenuje Sumčák. Je to někde u Karlových Varů. Slouží ke sportovnímu rybolovu, takže ta ryba bude živá a určitě ji nikde nezabijeme.